skočila zpět? Ano, skočila zpět. Dobře, Kubo. A v tom 14 více hrál hokej. Češka nebyla dobrá. No a to se stalo, že jste měli zaplacené hory. No, ano. Jel jsem na hory. Jel jsem trošičí. Byl jsem toho nenavizoval. Vzpomínal na čtení průmyslovou školu, co to dobře. Jak říct? To, jak je to mám položit. A teď se vám to dělat ještě. Jo. Teď jsem položil. Jak se Kubo jenom nevyhybujete? Já vidím, že ty se nescházet, To mě pomáhá. Dobře, já můžete vyšlapovat? Už ano. To víte, no, si neštěstí potěšit, takže se nás pobavili. No, mám někdo ještě na svůj dotaz, abychom mohli přejít k akci. A děláme vám dvě rentgen? 2. To zepředlo jsem. Děkuji vám za velmi vyčerpávané. No, tak doufám, že vás potěší brzy. Já už jsem chtěl dostat jedno na horách. Vyseníka. A konkrétně Koutí až desnou. Dešný. Ale můj tady no, tak poslední ukecávačka. Kuba to tam všechno dělá, když to jde. Učím češtinu, spíš matematiku. Na češtinu se taky dobývá. A konkrétně Na to. A ty bych dělal jako víc diktáty, jo, jako tam bylo víc mladiství, tak jsem se jako tak šel vysmělával nějakým cvičením, diktáty na pár. Tam byl jako víc nemocnej. vezměme si stranu 50, už se tady